Kladete si otázku, jak myslí a přemýšlí ten, kdo vámi cíleně manipuluje? Co se děje v jeho hlavě? Jsou to některé myšlenky, které pravděpodobně takový člověk v hlavě má. Jsem příliš cenný člověk, jsem král. Tak se to navenek zdá. Prezentuje se jako člověk, kterému leží svět u nohou. A pocit vlastní důležitosti je pro něj hnacím motorem. Takového člověka poznáte podle toho, že upozorňuje na vaše chyby, chyby okolí, neustále někoho kritizuje, jenom ne sám sebe. Soudí druhé velmi rád, vždy pro něj velmi spravedlivým a jediným platným pohledem. Jeho kritika je v jeho očích vždycky pravdivá a přesná, i když zraňující. A pokud náhodou uzná, že jeho kritika je zraňující, pak i potom si ti druzí podle něj to zranění zaslouží. Ale tohle příliš velké královské sebevědomí je jenom zástěrkou zoufale nízkého sebevědomí, strachu z odsouzení, strachu z toho, že to okolí pozná, že nejsou tak dobří. Strachu ze samoty, z kritiky. Strachu přesně z toho, co on sám působí druhým. A pozná to i podle toho, že pokud se náhodou stane, že ten příliš cenný člověk, ten váš manipulátor, se setká s vlastní medicínou, tak na to reaguje velmi přehnaně a afektovaně. Prostě ho to strašně bolí. Jeho chování si tak můžeme představit jako preventivní útočení kolem sebe ve snaze minimalizovat riziko, že on sám bude zraněn. To, co vám říká, o čem vás přesvědčuje, to jsou vlastně jenom takové nafouknuté, ustrašené myšlenky, prezentované tak, aby kolem toho manipulátora vznikla jakási bublina ochrany, bublina jeho klidu, ve kterém se nemusí bát, že bude zraněn. Ačkoliv samozřejmě ta úzkost tam pořád je, bojí se, proto neustále preventivně útočí. Ale právě ve chvílích toho útoku, nebo když je spokojený a naladěný na to, že je ten král, tak se cítí chvíli poměrně v bezpečí. Asi takhle. Představme si, že vám někdo leze pomalu pod kůži, už toho máte dost, nervozita stoupá a tak na něj zařvete, ať už dá pokoj a odejde jinam. Třeba to byl příklad. Tak přesně tohle dělá manipulátor ve svém většinovém chování, pokud trpí tímhle ve své hlavě. Nechce vás. Nechce doopravdy nikoho poslouchat, nechce diskutovat, nechce zvyšovat riziko, že se přijde na to, že je něco. Něco, co vidí jenom on. Chce jenom utvrzovat svoji nadvládu, aby právě k němu jakoby nikdo nemohl. Druhou sérii myšlenek jsem nazvala cizí bolest ho těší. A to i v případě, že se to třeba tak navenek nejeví a to zdánlivé potěšení skrývá hranou lítostí nebo nějakým afektovaným chováním. Ale přesto tito lidé se cítí lépe, když kolem sebe vidí utrpení a může to budit dojem, že je to vloženě těžší. A pokud toho utrpení cítí málo, rádi k němu někde přispějí. I to je prostě povahový rys nebo naučené chování. Tam to potom už záleží na tom, kde tohle vzniká. A obyčejně se s tím těžko pracuje, těžko žije. Pokud to je povahový rys, tak je to téměř neléčitelné. Pokud je to naučené chování, tak to je teda hodně práce, kterou by musel ten člověk sám se sebou vykonat.
Tito lidé jsou právě totiž nejnebezpečnější ve chvíli, kdy kolem nich panuje klid. Kdy, nedej bože, ti lidé kolem něj jsou šťastní, protože pak útočí nejzákeřněji, nejpodleji, nejintenzivněji. Tak strašně ty lidi prostě bolí to, že neumí sami být šťastní, že mají nějaký vlastní bol nebo mindrák, nebo mají tak moc zafixováno, že štěstí je nepatřičná věc, že je cizí neštěstí potěší a když ho nikde nevidí, tak ho vyvolají. Někdy to také neumí jinak. Jistou skupinu těchto manipulativních lidí nebo narcisů pak tvoří lidé, kteří tohle chování se prostě naučili ve své původní rodině a ani je nenapadne, že by to někde mohlo fungovat jinak. Teoreticky, což už tady i v některé té nahrávce zaznělo, jsou tohle lidé, kteří jsou schopni nějaké sebereflexe, pokud přijdou do jiného prostředí a začnou přemýšlet. Pokud uznají, že takhle to vlastně nechtějí. Tam existuje celkem slušná pravděpodobnost na nějakou proměnu. Ale schází z prostředí, kde jsou na denním pořádku mocenské boje, kde v té rodině někdo je na výši a ostatní jsou pod ním například, kde je královský trůn jen pro jednoho člena rodiny a to pro ně samotné. A nebo byli nástupníkem někoho dominantního ve své původní rodině. A nejede přesto vlak, nejde to organizovat jinak. Neexistuje žádná demokracie, svoboda, nic. V tomto případě je tedy ta teoretická šance na nápravu, když si dotyčný uvědomí, že žil v nezdravém vzorci a že všechno je jinak. A hlavně začne ho samovolně lákat jiný rodinný model a začne to nějakým způsobem třeba terapeuticky zpracovávat. Tohle všechno, co tu bylo řečeno, je možná jenom zlomek toho, jak to ve skutečnosti s těmito lidmi bývá, ale jenom v těchto drobnostech jsem to zopakovala proto, že tady je nejdůležitější bod. Není to vaše vina. A právě na těchto myšlenkových pochodech si snadno uvědomíte, že to, co se vám děje, není o vašich kvalitách, ale je to o tom člověku. Ten má problém. Vy jste jenom na blízku a sloužíte jako možná jako zvíře. Není to vaše vina, protože zvíře nemůže za to, že se na něj nasadí parazit, že ho obtočí jedovatý had a vysává mu krev, vysává mu život ze žil. Napadlo by vás obvinovat kočku za to, že má za uchem klíště? Jasně, kde si lezla ty potvoro, ale víte, jak to myslím? Parazit jenom čeká na svou oběť. A vy jste šli kolem, nebo jste se zapletli do toho vztahu, nebo jste se do toho narodili. To už je jedno, ale možná jste šli pomalu, možná jste se nechali na něco nalákat, možná jste voněli tomu parazitovi a ono ho to probudilo. To se jistě může stát, ale ani to nejsou věci, za které byste se měli vinit, které byste si měli vyčítat. Máte na ně pramalý vliv. Obecně platí, a s tím bych souhlasila, že na manipulativní chování zdravý člověk neslyší. Takový člověk podobnou osobu obejde, něco si pomyslí a víc už se k tomu ani pomalu v myšlenkách nevrací. Natož, aby se zachytil a řekl si, a je to. A má vás v pasti. Velmi brzy pak zdravý člověk takového manipulátora prokoukne
a někdy ho tím odradí, někdy ne. Člověk se syndromem oběti na to slyší. A jeho reakce jsou třeba být mimo děk takové, že to i ten citlivý čich toho parazita nebo hada, řekněme, ucítí a vyrazí za vámi a má vás v pasti. Takže tím, že tady trošku tušíme, jak takový člověk přemýšlí, že je vlastně ve svém vlastním království ohromného sebevědomí, preventivního útočení a neschopnosti strávit normální život. To všechno není o vás. Je to o něm. A já vám přeju, ať z toho všeho umíte vyjít, pokud je tohle vaše téma. A tomu hadovi utnete hlavu. Tak se mějte krásně.